Tak já vás vítám u mého první videa ze hry Call of Duty Modern Warfare 3. Tato série se bude zaměřovat na ty mise, které máte normálně volně bez nějakého problému, jakože příběhu tamhle. Je to obyčejná mise. Začátku nějaký trénink, což teďka vidíte, a potom osvobození Makarova a tohle. Tak, v tomhle si můžete natáčet, víte. V prvním díle bychom si vzali 2 mise, protože tady ta první je celkem krátká. Jenom 2 hvězdy. No nevadí. Takže tu bychom měli, dáme si druhou, no, na střední si dáme. Tak, necháme si to naštve, bych to asi vystřihl. Já dám střih, tak se uvidíme, jak se tam to naštve. Takže zatím čau. Tak jsem zpět, už jsme skoro na konci, byla to fakt jenom chvilička, asi 10 sekund. A jdeme na to. Takže... A, jsme mrtví, super. Sakra, co to je? Ne, sakra. Tak si dáme ještě menší fail. Ono přece na tu střední, to jako... Já to hraju pár dní, jako, já jsem takový zbělej v tom. Tak to by neměl být, to by neměl být tady. Takovou zbraň si nešel, takovou stání. To je celkem musím. Si předem. Máme času na vás, tady to je taková misička. Byla si. Tak, šup, super. No, držím se na hajdu, to je kolem těch 30 fps. Nechci plýtvat ty flashy, protože budu pak ještě jenom potřebovat u prezidenta a tak, já se bojím. Ale nevím čeho, jsem to kolikrát prošel. Na času. Tak tady si přijdeme. Tak, šup. Sakra. Takže střih a já se pokusím dostat zpátky tady. Tak jsme přibližili zpátky a jdeme to dokončit. Tak, šup. Ne, tak super. Tak se necháme vlečit, máme tam jeden flash. Tak jdeme na to. Šup.
Tak, jdem si pro něj, tak šup. A jsme tam. No, ho. Takže já vám děkuji, že jste tohle shlédli, určitě mě odebírejte, pokud se vám tohle líbilo, dejte like a komentujte, co bych měl zlepšit, takže já vám děkuji, že jste se na tohle dívali a mějte se, čau.